Ahoj, zdravím všechny diváky našeho pomalučku rozrůstajícího se videokanálu na YouTube. Dneska si názorně ukážeme, jak se instaluje Chuck Norris, teda vlastně Huck Norris, což je takováhle speciální nařezaná karimatka. Ochrana rávku, pláště, taková šikovná věc, aby člověk, když už cvakne, tak aby ještě mohl trochu dojet a nezničit šetráfek, respektive je to tam i kvůli tomu, aby člověk právě necvak. Když je tam ten plášť, tohle je vevnitř, narazí to, prostě plášť se zmáčkne, ale nejde úplně natvrdo na ostrou hranu rávku. Tadyhle ta karimatka, Huck Norris, tadyhle ta srandička to tam utlumí, čímž by se měl za A ochránit plášť, za B by se tím měl ochránit ráfek. Já to mám celkem obyčejný, hliníkový, ale stejně tak jsem rád, že to občas to zadní kolo schytá slušný perdy. V případě karbonového ráfku bych to vůbec neřešil, protože tahle ta sranda stojí kolem tisícovky, váží nějakých 70-80 gramů a dokáže vám zachránit drahej karbonový ráfek, ale i rodnej hliníkový, jak na to přijde. Jinak Huck Norris, made in Finland. Normálně se dá koupit jedna tato páska, jedna tato vložka do rávku, do pláště, za nějakých 1090 korun. Jsou tři rozměry, tři šířky, podle toho, jak široký ráfek máte, jak širokou gumu vozíte. SML, podrobnosti jsou na webu, v testu. Existuje ještě varianta DH za 1290, jestli nekecám, anebo dvojbalení, čehož je tohleto zbytek, ke kterým právě člověk takhle dostane dva kousky a blatníček do vidlice Huck Norris, takže si v tom můžete ještě zpestřit takovouhle srandičku. Pojďme do toho, já tam jednoho Hucka vzadu mám, zadní plášť je pěkně rozstřelený, má tam dvě díry, který jsem si přivodil na Enduro X-Race mistrovství České republiky v Enduro 2017. Takže tam dneska chci hodit novej plášť a při té příležitosti můžeme krásně ukázat si, jak se tam ten Huck Norris instaluje a jak to vypadá, jak vypadá ten starý, když tam nějakou chvíli je, jak moc se nacucá a tak podobně. Začnu si logicky tím, sundám zadní kolo, sundám plášť, podíváme se na starýho Hucka, ukážeme se, jak se tam dává novej, nebo tak nějak napůl demonstrativně si to předvedeme, aby vidět, jak se s ním pracuje. Tak jenom ať si uděláme tady kontrolní měření, originální Huck Norris pro 29 nebo 27,5 palce, šířka M, variant M, 80 gramů. Teď teda k našemu postupu instalace. Dohromady není potřeba nic měřit, protože v původním stavu je to takhle, tadyhle jsou dva takové otvory, kterýma se prostrčí ta páska na suchý zip, kterým se to stane dohromady, respektive tadyhle je ještě naznačený druhý řez, druhý otvor na pásku, takže když to chcete na 27, tak vlastně nemusíte nic měřit, tohle je taková kontrolní záležitost, aby člověk si měl nějakou jistotu, ale vychází to úplně krásně. Tadyhle se to fikne. Víc variant tam není. Normálně stačí cvícarák, nůžky, cokoliv, je to prostě měkký materiál. Já si nechci ničit novou, co kdybych náhodou to chtěl někdy dávat do 29 ještě, takže tohle schováme a budeme si hrát s tou starší špěnovou variantou. Takže jak jsem říkal, tohle je už můj použitej původní Huck Norris, tadyhle jednoduše obtočený páseček se suchým zipem, ostatně není potřeba nějak složitě tady demonstrovat. Hrtace,
Kazeta je vpravo. A troška chvíštního mlíka, nevadí. Nahodím. Ventilek tam je. Ať nahodím jednu stranu pláště. A je to tam. Vemu haka. Řekneme, že z nějaký logiky věci dáme spoj. Na druhou stranu ještě ventilek, aby se to tam nevydlilo. Jednoduše se takhle usadí do pláště. Tadyhle si nějak povotočíme trošku ten spoj proti ventilku. Nalijeme přiměřené množství. Tadyhle toho jogurtičku. No a začneme skládat. Haklorys nám tam trošku překáží a tlačí ten plášť ven. Ale to je v další fázi spíš výhoda. Teď jde o toho tam trošku rukou vevnitř porovnat. Ve výsledku, když se člověk snaží, bum, a je to tam. Není to o moc složitější. Trošku si otřu ráfek, takhle ulepený až. Tohle řešení. Jsem na to vybavený. To jsem. A sám? Sám jste tu. No, jo, tu takhle baví nejvíc. Jo, kámo, já se by pomohl. Já to zvládám. OK. Haknory se na místě. Teď už jenom demonstrace toho, že to jde, nebo by aspoň mělo jít nafoukat běžnou dílenskou pumpou. Fore v tom, že jak je tam ta vložka, se ještě ukážeme takhle. Takhle je široká vůči rávku, vůči plášti, takhle tam sedí a roztahuje boky pláště od sebe. Čehož vedlejším účinkem, pozitivním, je to, že roztahuje i ten plášť, tlačí tam ty patky do rávku a celý by to měl dát mnohem líp nafoukat. Takže uvidíme. Fouká. Zatím to nikdy nesyčí. Jedno lup. Tak. Žádný velký rány. A něco to udělalo. Tak si s tím zkusím zatočit a uvidíme, co to dělá. Takže zadní kolo se drží. Plášť si sednul. Trošku mi hází ráfek, ale ještě si pohraju s centr klíčem. A to je celý. Teď už jenom strčit kolo do kola a může se jezdit. Haknorys je tam. Měl by sloužit, držet. Teď v tom plášti trošku chrastí, tančí, možná by to chtělo širší. 20 je tráfek. Klidně bych tam asi narval tu velkou variantu, aby to tam bylo hezky roztažený. Ale to už je takový detail. Tak jo, díky za pozornost, mějte se, půjdeme si to bajkovat. Čau.